Nahoj. Čau. Už jste viděli před několika týdny představení Apple Watch Ultra, kde teda seděl Mates, teda Matesa jsem tak trošku nahradil já, ale dneska se podíváme na takové naše dojmy z reálného testování Apple Watch Ultra. Pojďme se podívat, jestli to byl fakt ultra zážitek, protože na první pohled to tak mohlo působit. Tak jdeme to. Asi rovnou začneme tak nějak tím, jak ty hodinky jsou provedené a vrhneme se tak na design a můžeme se asi rovnou zeptat, jestli ultra skutečně jsou ultra odolné. Začneme asi tím, že existuje dokonce na YouTube už video, které přímo ukazuje jako borce, který fakt vezme kladivo a do ultra několikrát udeří a jako fakt několikrát, ale jako opravdu silnými ranami, protože ty hodinky hodil na zem, vůbec nic to neudělalo. Pak jim dal několik ran, vůbec nic to neudělalo a až pak po několika ranách vlastně se vyplnul displej a hodinky přestaly fungovat, ale i tak je to opravdu jako obdivuhodný výkon a ne každé elektronické zařízení něco takového vydrží. A pravděpodobně to bude kvůli tomu, že vlastně hodinky splňují nový vojenský standard MIL STD 810H. Přesně tak, tento vojenský standard je trošičku zrevidovaný oproti tomu původnímu 810G-čku, měl by být tudíž o něco přesnější a měl by vlastně nadále těm hodinkám dodávat to, že prostě fakt vydrží to, co se stanoví tím vojenským standardem. Což dokazuje to kladivo. Určitě je potřeba zmínit, že hodinky, konkrétně Ultra, nově disponují větší voděodolnosti, ta je 100 metrů. Apple reálně udává, že to je 40 metrů, takže je to zase o něco větší posun. A myslím si, že třeba i pro ty potápěče je to fakt o něco lepší, protože už se dají ty hodinky využít. Každopádně Apple i tak uvádí, že v případě, že máte po ruce nějaké opravdu potápěčské vybavení, které je k tomu určené, radši se řiďte jim, protože Apple Watch nemusí být až tak přesné a je lepší si spíš tady ty informace potvrzovat na tom potápěckém zařízení. Vidíš, 100 metrů je vlastně v laboratorních podmínkách a odpovídá to tlaku ve 100 metrech v laboratorních podmínkách, ale 40 metrů reálné hloubky je fakt něco, co jsme dosud u chytrých hodinek úplně neviděli, protože třeba Fenixy 7X nebo obecně všechny Fenixy 7 splňují vojenský standard a mají těch 100 metrů, ale právě v těch laboratorních podmínkách, takže vydrží třeba nějaké šnorchlování, vydrží extrémní vodní sporty, ale nevydrží fakt jako potápěce 40 metrů reálné hloubky. Čímž Apple trošku zastínil právě tato zařízení, které jsou v promocenové hladině jako právě Apple Watch Ultra. Je takový vtípek, nakonec náš hodinář vždycky říká, že pokud máte voděodolnost 50 metrů, tak se máte držet 50 metrů od vody. Když se podíváte na Apple Watch Ultra, hned vidíte, že to nejsou jen tak standardní Apple Watche, jsou to fakt jako outdoorové hodinky a opravdu jako potvrzují to svým vzhledem. Ty hodinky jsou mnohem větší, mají průměr 49 mm, mají prostě některé outdoorové prvky, které u předchozích Apple Watchů jsme vůbec neviděli. Apple Watch 8 mají třeba zaoblené hrany, Apple Watch Ultra mají prostě obehnané celé pouzdro titanem, sklíčko safírové je zapuštěné asi tak o milimetřík prostě dole, ale řekněme, že to potom jako zamezí nějakým nechtěním prostě škrábat, což mi, když se stane tady tohle, že by s tím pleskl tady ten dřevěný stůl, tak se nestane, že to schytá to sklíčko, ale schytá to právě to pouzdro okolo. Ale abych řekl pravdu, když jsem ty hodinky přinesl domů, moje přítelkyně mi řekla, že ty hodinky se jí nelíbí, že působí jako strojek na srdce. A když jsem se na ně díval, čím dál jsem se na ně díval, tak jsem s tím furt více a více souhlasil, protože mi přijde, že ty hodinky tím, jak jsou velké, že jsou zase hranaté, se tak nějak zase vrací do toho přelomu tisíciletí, kdy prostě Forerunner začal vydávat jedny svých prvních hodinek a opravdu ty hodinky působí tak trošku jako retro. Jaký na ně máš názor ty? Hele, jako zprvu dodám, že přítelkyně mi doma řekla to samé, takže jsme na tom úplně stejně. Každopádně máš pravdu, je to takový retro design, ale na druhou stranu retro se teďka strašně moc vrací, takže vlastně mi to nepřijde ani tak jako bíjící do očí. Přijde mi to v pohodě, ten design se mi líbí, je to první věc, která mi prostě utkví v hlavě a je mi to strašně sympatické. Za mě je to prostě pecka, ty hodinky se mnohem lépe ovládají, mnohem lépe se na ně kouká, to hlavně i díky tomu, že jsou teďka 49 mm v průměru to pouzdro, takže jsou větší a ta ovladatelnost i ten pohled na to je mnohem, mnohem lepší. Takže sice je to taková retrovka, ale za mě z mého osobního hlediska velmi povedená. Co se týče dalších konstrukčních prvků, tak co je rozhodně super, tak je hrbička, která je v okolí tlačítek a korunky, protože nedojde k nechtěným stisknutím právě třeba té korunky a ona se celkově zvětšila, dostala se i takového broušení, které potom usnadňuje třeba ovládání, když máte rukavici, což je rozhodně super, ale hlavně tím, že je větší, tak se ovládá o něco lépe. Ale přijde mi trošku paradoxní, že na pravé straně máme action button, což je úplná novinka z hlediska Apple, protože action button je jedině na Apple Watch Ultra a ten jediný, který vlastně jako je ten nejsportovnější tlačítko na těch hodinkách, tak je zapuštěný v tom pouzdře a nemá okolo sebe tu hradbičku a právě u něho potom jako dochází k těm nechtěným kliknutím. Což mi přijde trošku paradoxní, že myslím si, že jestli si nějaké tlačítko sakra zasloužilo jako ochranu proti nechtěnému stisknutí, tak je to právě action button.
jako je to takové, takové zvláštní. No. Ale každopádně ještě si to tak vlastně po obvodu vidíme hned několik takových jako vstupů. Jsou to vlastně vstupy na mikrofony a reproduktory a hlavně na sirénu, která tam potom, o té budeme mluvit později, ale díky tomu vlastně jsou tam tři mikrofony, tři reproduktory a díky tomu slyšíte třeba i vlastně ve vyšříci svoji mámu, když chcete pozdravit, tak ji uslyšíte a ona uslyší vás, což je super. Já jsem teda mámě nevolal při sněhové vichřici, ale měl jsem hodně nahlas v autě zapnuté radio a tak či tak jsem ji slyšel, což je velký posun oproti třeba klasickým sedmičkám, co jsem nosil předtím, ale i osmičkám, co jsou teďka. Je tam fakt jako markantní rozdíl v té hlasitosti, takže super. Mm-hmm. Pokud vím, tak ty si říkal, že když je Filip nosil, mi se to třeba nestávalo, nevím, jestli mám trošku jinou ruku než Filip, ale že tobě se stávalo, že ti nechtěně vlastně korunka se otáčela, nebo nešla ti otáčet, protože byla přiléhala vlastně jako ke kůži. Přesně. Což si myslím, že s tím bude mít jako docela dost lidí jako problém. Mm. Přijde mi to docela důležité. Jo, jako upřímně, nechci říct, že mi to naštvalo, ale byl jsem z toho takový zklamaný, protože přece jenom, jako já mám malou ruku, ale i tak mi to sem tam vadilo. Vyloženě jsem jako neotáčela sama, ale když jsem s ní chtěl třeba otočit a měl jsem asi ruku ve zvláštní poloze, tak jednoduše mi prostě nešla otočit, byla taková zasekla, tak jsem trošku tu ruku musel povolit, aby to šlo. Ono je super, že ta korunka je větší, jo, protože se lépe ovládá jak při sportu, tak i obecně prostě ta manipulace i v tom menu je mnohem příjemnější. Ale tady to, pokud bude mít někdo stejný problém, tak to pro něho může být takové velmi nepříjemné. Jenom bych se ještě vrátil trošku k tomu action buttonu, protože on je plně programovatelný, no plně, tak jako lehce omezeně, takže vlastně je omezeně programovatelný, co znamená, že má hned několik způsobů, jako můžete ovládat. Mám vlastně jakoby poprvé, když ho kliknete, tak si můžete nastavit, co vlastně ten action button otevře a pak si můžete nastavit třeba, co ten action button dělá v rámci nějaké sportovní aktivity. Může třeba zaznamenávat segmenty, nebo si můžete naprogramovat, že když ho kliknete tak kdekoliv na hlavní straně, tak vlastně otevře třeba ten chytrý kompas, o kterém budeme mluvit později, ale co mi přijde jako úplně největší a nejnutnější upgrade, který si vyžadoval Apple Watch, tak to je tím, že jsou sportovní, tak já jsem to nenáviděl. Když si prostě chceš pozastavit aktivitu, že se musí swipenout doprava a pak kliknout pauzu. Mě o tom něco povídej, víš, co jsem se naswipoval? Tak teďko mi to paráda, že vlastně spustíte aktivitu a potom kliknete action button a to spodní tlačítko, které otvírá otevřené aplikace najednou, tak se zastaví aktivita. Uděláte to znova, spustíte ji. Taková blbost a jak to vyžadoval. Apple Watch Ultra se nasazují na tři různé řemínky. Já začnu se tím, který je nejsympatičtější, protože běhám a to je právě ten trail, protože ten je vlastně nejtenčí řemínek od Apple, zapíná se na suchý zips a je to vlastně něco podobného, co používám právě na mých Tactics 7 a ten mi přijde jako naprosto perfektní a je trošku škoda, že se k nám nedostal, ale třeba se ho dočkáme. Máme tu potom ještě dva typy řemínků, jeden je Alpine, ten jsme taky neměli bohužel možnost otestovat, každopádně měl by být pohodlnější, příjemnější na nošení. Má potom vlastně takové poutko ve tvaru gečka, kterým to provlékáte, takže myslím si, že to bude i příjemné na zapnutí, velmi jednoduché. My jsme teda testovali model... No spíš sponu. Sponu, no dejme tomu. My jsme teda testovali verzi Ocean nebo s Ocean řemínkem. Je to řemínek pro potápeče, tudíž je to celkem hrubý silikon za mě, ale i po prvním rozbalení jsme z toho měli pocit, že to je velmi kvalitní řemínek, je dobře roztahovatelný. Já jsem teda taky zvyklý jako kluci na nylon, takže pro mě to byl šok, že zase musím jít do nějakého silikonu, ale tak či tak, jak říkám, je velmi příjemný a i přesto, že se mi obtiskne vždycky hnedka na ruce, tak mě vůbec netlačí. Dá se s tím i v pohodě spát, nijak mi to tu ruku neškrtí, takže já myslím, že je to úplně super. Má to vlastně i takové poutko, které se dá jednoduše vycvaknout a posunout se třeba na jinou dírku v tom řemínku, což je fajn. Můžete to potom dát na nějakou maximální velikost nebo jako jednoduše to upravit, abyste to třeba mohli dát na neopren, což mi přijde taky praktické. Zabere to pár vteřin, úplně super vymyšlené, jako tohle se mi líbí. Řekněme, že nad designem Apple vždycky uvažuje, ačkoliv by neřekl, že úplně uvažoval nad tím, jestli ty hodinky nasadí třeba sportovkyně. Protože v propagačním materiále jsme viděli, jak tam běhá nějaká sportovkyně z Apple Watch Ultra, a neřekl bych, že je to úplně realita, že by si to ty holky jako na tu ruku nahodili, protože ty hodinky mají na šířku 44 mm, na výšku potom mají nějakých 49 a co se týče tloušky, tak je to 14,4, což jako rozhodně se nedá nazvat jako univerzální velikost. Řekněme, pro chlapa, OK, třeba i já, ačkoliv mám jako tenké zápěstí, tak ještě to moje zápěstí snese, ale pokud nasadíte na někoho, kdo má jako menší zápěstí než já, které je nějakých, myslím, 17 cm, si myslím, že mám nebo nějak tak, tak prostě už jako potažmo nemá šanci, aby to vypadalo jako nějak rozumně. Takže rozhodně tak univerzální velikosti není. A ta tloušťka, ta se docela povedla, to asi budu jako upřímný, je to 14,4 a pro představu, můj MacBook má tloušťku 17 mm. Takže jako když to položíš vedle sebe, tak je to vlastně jako skoro ještě s tím, že to zvedne ten řemínek, tak je to vlastně jako stejně vysoko. Což
Je docela dost, ale já bych se na to zvykl, protože taktik si vlastně jsou, myslím, ještě o chlup tlustší než tady tenhle. Větší poustro si samozřejmě vyžadovalo i o něco větší displej a samozřejmě i třeba silnější podsvícení, protože to je rozhodně něco, co sportovci využijí, aby mrkli na hodinky a prostě viděli vše potřebné. Já jsem si teda myslel, že, no popravdě, řeknu to takhle, to podsvícení v reálném používání jako až tak nevidím rozdíl jako oproti standardním Apple Watchům. Co se týče třeba toho podsvícení, tak jsem si myslel, že to nejvíce podepíše na svítilně, protože 2000 nitů už je docela dost, ale když to takom srovnám, tak mám tady běžný na obrazovce srovnání svítilny Enduro 2, která má prostě nejjasnější svítilnu na chytrých hodinkách, potom máme moje Tactics 7 a nakonec Apple Watch Ultra. OK, není to úplně hrozné, ale ve srovnání s těmi ostatními, které jsou jako reálné LED svítilny, tak prostě jako bez šance. No. Každopádně, co se obecně toho displeje týče, tak ten je povedený, jako vždycky u každého Apple zařízení. Retina displeje jsou prostě něco, co za mě nemá teďka absolutně žádnou konkurenci. Podpoří to rozlišení 410x502 pixelů a ten displej je absolutně neskutečný. Prostě je to krása na to pohledět si s tím hrát. To prostě člověka hračičku jednoduše baví. Yep. Já bych ještě dodal, že co se mi třeba líbí jako taková fičurka, která se tam objevila třeba pro sportovce, aby jim navodilo, že jim svítí do pisku ty hodinky, kdykoliv to ty hodinky otočí na obličej v noci, tak je tam vlastně taková přepnutí do night modu a to je, že vlastně když pootočíte korunkou, tak se vlastně hodinky potom přepnou do takového červeno-černého modu, který je potom samozřejmě mnohem příjemnější. Je to i super, protože teď je hodně jako trendem, že když někdo chce spát, tak vlastně reguluje modré světlo a tady ten číslník kompletně bez modrého světla, co mi přijde i fajn pro někoho, kdo nemyslí nejen na sportování, ale třeba i na svoje zdraví, co se týče třeba vyplavování serotoninu a tak dále. Takže mi to přijde fajn. Jediné, co mě trošku mrzí, takže se nedá regulovat, protože když to vlastně otáčíte tou korunkou, tak ono to přechází jako z takového hodně světlého do toho červeného, ale já jsem si myslel, že to jako půjde regulovat. Hmm. Že si můžeš jako zastavit v určitém bodě a tam ti to vyhovuje, ale ono to jako fakt má jenom jako dvě spektra, dva konce spektra, prostě to jasné a potom fakt ten full jako night mode, což je trošku škoda. Já jsem to teda používal každý večer, protože to byla jedna z věcí, která mě zaujala, když to Apple představil. A navíc třeba, když s těma hodinkama spíte a monitorujete ten spánek, tak nechcete, aby vám to prostě někdy ve dvě ráno začalo svítit do obličeje. A to je fakt tak stlumené to světlo, že vám to absolutně nevadí. Je to super, fakt super. Jo, jenom chci podotknout, že asi někdo nemyslí, že ten night mode se projevuje i v jiných koutech hodinek, není to tak, ten night mode se projevuje pouze na té hlavní straně, takže vám to třeba pomůže, pokud se díváte na hodiny, pokud se v noci třeba podíváte, já nevím, jakou máte zrovna tepovku, nebo si chcete na něco podívat, já nevím, objednat si pizzu přes hodinky, tak když se přesunete do jiné části, tak ten night mode se zruší a máte tam zase klasické uživatelské prostředí. Co se mi na Apple opravdu líbí, tak je to, že oni nejsou takové ty typy výrobců, které když prostě se objeví na trhu nějaký nový senzor, tak ho tam prostě narychlo nějak mrsknou v nějaké kvalitě a pak si říct, hele, a tak jak to půjde, tak to půjde, potom ho, když tak jako obnovíme do nějaké lepší verze při dalších hodinkách, to vůbec nedělají. Plus New Oximeter se tam, myslím, dostal před 2 roky, a teď se tam teprve dostal teploměr a ono to vůbec jako není špatně, protože oni jako fakt chcou být přesvědčení o tom, že to funguje 100% a až pak to vypustit do světa. Takže jako máme senzorovou výbavu, máme tam akcelerometr, barometr, kompas, teploměr, gyroskop, pulzní oximetr a snímač tepové frekvence, což je docela slušná výbava třeba i na outdoorové hodinky. Co se týče snímače tepové frekvence, asi nemám co vytknout, prostě ten je 100% a řekněme, že asi tak 9 z 10 recenzentů vám řekne, že Apple Watchky měří nejlépe tepovku s optikou a ten jeden z těch 10 to je jenom týpe, který na ruce životě neměl Apple Watche. Což bylo možná trošku ostré, ale řekněme, srovnával jsem to s hodním pásem, srovnával jsem to s Verity Sense od Polaru, což je vlastně optika, která se nasazuje tady. 100% meč, jak se říká, ne meč jako meč, ale meč jako meč. Jako meč. Řeď ať jedeš lip, myslel jsem řeď jako řeď, ne řeď jako řeď. Chápete, meč, prostě funguje to dobře, opravdu v jakémkoliv počasí, už to je spocení, ať už prší, tak prostě funguje to opravdu skvěle a myslím si, že Apple může opravdu jako hodně těžit z toho, že řekne, hele, tepovku my máme perfektní. Co mě trošku mrzí, ale takže tepovka se měří každou. A oni to ani nespecifikují, jak dlouho se to měří. Přijde, že oni to měří tak podle pohybu, jak se kdo hýbe a tak dále, ale řekněme, že to můžeme jako zhrnout do nějakých jako minutových intervalů. Ale mrzíme, že se tam prostě dostalo jako celodenní měření teplé frekvence každou vteřinu na úkor výdrže baterie, protože tak možná máme prodlouženou výdrž baterie. Prostě Garmin v tomto ohledu furt ještě jako exceluje, protože máte data fakt jako 24/7/ prostě jako každá vteřina vašeho dne, což jako je tak trošku jako nepřekonatelné. Ale nabízí to i konkurence, jako třeba Coros, Suunto a jiné, což je jako trošku škoda, že Apple v tomhle ohledu si neřekl, hele, zkusíme to tež.
Velmi dobře si to řekl v momentě, kdy si zmiňoval to, že to tam nepřidají jen tak, že si počkají, než to bylo mít vyšperkované. Důkazem je i moje testování, kdy jsem testoval hloubkoměr a teploměr. Ten hloubkoměr je pecka, to přibylo vlastně teďka nově do Ultra. Jakmile zaznamenají nějaký kontakt s vodou, hlavně teda v bazénu, ponor, tak začnou zaznamenávat hloubku. Já jsem to teda zkoušel, hnedka jsem do té vody hupsnul, jak se tak říká, a fakt to bylo velmi přesné, ty data z toho ponoru byly opravdová, já jsem se teda nepotápěl x metrů, ale prostě bylo to plus minus třeba metr dva a bylo to hodně nějaká šnorchlovačka a bylo to hodně přesné. Co mě zarazilo, ale vlastně jako příjemně mě to potěšilo, bylo to měření tím teploměrem. Bazén udával podle jejich statistik nějakých 27,6 stupňů vody, hodinky hnedka zaznamenaly 27 stupňů, což je jako minimální odchylka, ani ne stupeň, a na to, že to jsou hodinky, tak mi to přijde prostě pecka. A ještě k tomu, když byla nasazena na tvoji ruce, která mohla jako teoreticky obvinovat to měření, to mi to přijde jako parádní výsledek teda. Takže musím říct, že opravdu, co tam do těch hodinek dají, nebo obecně jako Apple co vyprodukuje, tak si myslím, že to má velmi dobře podložené těma testama, že to velmi dobře funguje a tady tyhle ty senzory jsou jenom důkazem. Mm-hmm. Co se týče potom GPSky, tak si myslím, že tam zase jako není moc co vytknout. Já jsem s nima byl běhat, pro představu byl jsem běhat nahory, 18-kilometrová trasa, taktik se 7 naměřili 17,96 km, Apple Watch Ultra, naměřili 17,93. Absolutně žádná odchylka. Co se týče převýšení, myslím si, že Taktik si 7 měl nějakých 822 metrů, Apple Watch Ultra měli 812 metrů, zase odchylka nějakých jako 10 metrů a nemůžeme říct, které z nich jako jsou správné. Teoreticky to jako Apple Watch Ultra byly ty správné, jenom říkám jako srovnání s opravdu jako podobně drahými hodinkami, které mají hodně zkušeností z hlediska toho sportu a měření. Co se týče potom třeba tepovky, jak jsem říkal, zase žádná odchylka, karence, všechno stejné. Jediné, co trošku haprovalo, tak je teda výkon, protože ten jsem si měřil přímo vlastně podem, který jsem měl na trenkách připnutý, tak tam jsem měl nějaký průměrný výkon 353 na Garmine, co se týče Apple Watch Ultra, tam mi naměřili 122, ale říkám si, že je to tím, že mi ty hodinky třeba až tak neznají, takže jim to odpouštím, věřím tomu, že Apple to posune dál a bude to činit tím lepší a lepší. Když se ještě vrátíme k té GPSce, tak v reálném čase při běžném používání si myslím, že by to tak 12 hodin mohlo reálně vydržet na té GPSce. Je nutno podotknout, že teďka mají duální příjem, tudíž posunuli se zase o krok dál, protože všechny značky teďka, nebo většina těch značek sportestrovských to mají, i hodně levné značky to teďka už mají a byl by to krok zpět, kdyby to tam nedali. Takže v hodinkách to je a funguje to velmi dobře, je to velmi přesné, jak už říkal Dominik, tak funguje to velmi dobře. A jak říkám, 12 hodin plus minus, co jsem si tak počítal na základě jako mých dat, co jsem použil. Je to furt málo, ale je to víc než těch původních 6 hodin, co bývalo jako v předchozích generacích, což je fajn. V případě, že si to zapnete do nějakého úsporného modu, tak potom vlastně mimo tu GPS, kdy ona není funkční nebo nepřijímá ten signál, tak si to dokresluje tu trasu akcelerometrem. Mm-hmm. Vlastně Apple udává, že by to mělo vydržet v tom úsporném režimu nějakých 15 hodin, ale my máme trošku jinou zkušenost a myslím, že tomu má co říct kolega Mati. Ahoj. Co se týče baterky, tak ta je docela na Apple Watch Ultra dobrá. Když jsem to testoval na Krakonošově stovce, tak po doběhu po nějakých 16 hodinách na Ultra Mode bez zapnutého telefonu, pozor, neměl jsem to spárované s Bluetooth, tak hodinky měly ještě furt 55% baterky. Je to samozřejmě úžasný výsledek, za mě je to fakt paráda, ale bohužel měl jsem to nastavené na ten Ultra Mode, takže veškeré hodnoty byly hodně špatně změřené. Co se týče prostě GPSky, tak ta neseděla asi o, já nevím, 5 nebo 7 kilometrů. Myslím, že 102 jsem měl na Garminech a 107 měli teda Apple Watch Ultra, takže o 5 kilometrů. Ale i tak, jako za mě, prostě zbyla 55% baterky, takže by mě docela zajímalo, jak dlouho by trvalo ty hodinky vymrtvit, kdybych měl zapnutý Bluetooth a kdybych měl zapnutý klasický mod. Co se týče ale přesnosti senzoru tepovky, tak ta byla neskutečná. Tam, kde Garminy prostě neseděly o 20 tepů, tak Apple Watche ukazovaly hodně přesně. Takže za mě totální paráda v tomhle tom a byl jsem velice spokojený právě s tou přesností té tepovky. Ale to víme vždycky, že u Apple Watche je prostě parádní.
Co se týče nějakých papírových údajů, tak můžeme začít tím, že Apple Watch Ultra vydrží v nějakém tom normálním běžném režimu při standardním používání 36 hodin. Oproti standardním Apple Watchům, které vlastně, myslím, že udávají 18 hodin, tak je to takové to jako už podle mě jako fakt hodně, hodně zatížující používání. GPS-ku už jsme zmiňovali, ale můžu to jenom zhrnout 12 hodin při normálním zatížení, 15 hodin při úsporném režimu, ačkoliv teda máme už informaci, že to vydrží o něco déle, což je jenom super. A jestli se nepletu, tak vlastně pomocí aktualizace tam potom přibude ještě další úsporný režim do nějakého standardního používání, tedy by to mělo prodloužit na 60 hodin. Což už teoreticky dává jako necelé 3 dny, což mi přijde už docela fajn. Ono, u Apple víme, že většinou to, co je na papíře, vždycky není úplně tak pravda, ale v tom dobrém slova smyslu. Většinou jakoby se trošičku podceňovali, aby potom mohli ty lidi překvapit, a tak stejně z toho mám i dojem teďka u těch Ultra. Při tom běžném používání mi ubylo nějakých 75% baterie, bylo to za cca nějakých 41 hodin, což jsou necelé 2 dny, ale bylo to standardní používání. Byl tam nějaký půlhodinový hodinový trénink, bylo tam půlhodinové plavání. Schválně jsem to zatížil na GPSku, takže jsem si dal půlhodinovou navigaci v autě, hodně oznámení, nějaké telefonáty, prostě takové obecné užívání, kdy se spánek samozřejmě. Takové obecné užívání, kdy se prostě nechcete uskromnit a chcete to používat tak, jak se to má používat. A 41 hodin mi přijde jako dost super, vlastně ještě mi zbylo 25% v rezervě na to, že uvádí 36 hodin na nějaké běžné používání. Mm-hmm. Jo? Takže za mě jako super, klidně by to mohlo vydržet i těch 50 bez problému, ale už by to bylo na knap. Každopádně, když už jsme u té baterky, zmínil bych určitě i rychlodobíjení, protože to vždycky byla taková jako, dejme tomu, byly to takové zadní vrátka Apple, že vlastně sice hodinky moc nevydrží, ale za pár minut je nabijete. Tady jsem byl trošku zklamaný, samozřejmě to rychlo nabíjení tam stále je, ale už to není tak rychle, jako to je třeba u osmiček, nebo jako to bylo u sedmiček. Takže už je to nabíjení. Už je to nabíjení. Takové polorychlé nabíjení, bych řekl. Čekal jsem, že se prostě taky nabijou za nějakých 40-45 minut, ale naopak nějakých 80% jsem nabíjel plus minus hodinu 10 minut, v nějakém takovém intervalu hoďka, hoďka 10. A byl jsem z toho takový jako naštvaný, protože už jsem si zvykl, že ty hodinky se nabijou za 40 minut. A teďka mám čekat o půl hodiny vlastně déle. Apple Watch 7 má 45 minut 80%. Přesně tak. Jo, takže z toho jsem byl hodně zklamaný, protože jsem byl zvyklý na to, že se to nabíjí rychleji. Samozřejmě máme tu větší baterii, takže je to logické z nějakého usouzení, ale i tak jsem stále čekal, že to prostě bude rychlejší. Ono upřímně o té vydrží baterie, Apple tak nějak, když byly ty propagační materiály, to vypadalo, že to bude jako absolutní paráda, a oni vlastně jako ani tu vydrž baterie dopředu neuvedli a my jsme si říkali, tyjo, to bude určitě jako v rámci dnů a tak, ale nakonec se z toho vyklubali ty 2 dny v nějakém standardním režimu, což furt je jako málo. Když to srovnáme a podíváme se třeba na Tactics 7, který mi prostě, když nabiju naplno, mi napíšou nějakých 28 dní a tady mám prostě Apple Watch Ultra, které... Skoro napíšou 28 hodin. Skoro napíšou 28 hodin. A není to málo, Antone Pavloviči? Co se týče sportu, tak asi začneme takovým tím obecným sportovním základem prostě od Apple. Řekněme, Apple Watch Ultra ze sportovního hlediska nemají nic navíc, co se týče toho monitoringu oproti ostatním hodinkám, které mají stejné watchOS jako právě Apple Watch Ultra. Takže když zapnete monitoring, máte tam vlastně údaje o vaší tepovce, najdete tam potom samozřejmě tempo a potom se můžete spojovat na další obrazovky, kde máte zase průměrné tempo, průměrnou tepovku, nějaký ten graf a tak dále a tak dále. Můžete si vlastně přímo v těch hodinkách předefinovat trénink, hlídače tempa, nějaká upozornění. No a prostě taková ta klasika jako od Apple. Prostě nečekejte, že tam budete mít jako něco navíc, bohužel nic takového se nestalo. Jediné, co teda přibylo, a to přibylo ve všech vlastně Apple Watchkách, tak je to, že přibyly zóny tepové frekvence a potom měření vatu, které už je teda potvrzené, že obojí už tam je, a plánují taky ještě skrze aktualizaci dodat, protože to jsem tam ještě nenašel, tak tu dynamiku běhu, že by hodinky byly schopné přímo ze zápěstí měřit vertikální oscilaci, vertikální poměr, dobu kontaktu se zemí a tak dále a tak dále. Ty funkce sportovní jsou prostě jako vyloženě pro nějaký lifestyle, kdy to cvičení nebo ten sport není úplně primární, ale je to velkou součástí vašeho života. Potom všechny ty data najdete buď v aplikaci nebo ve feature widgetu, ve widgetu kondice, kde máte vlastně všechny podrobné data z toho tréninku, ať je to tepovka, ať je to nějaké právě nějaké segmenty nebo něco podobného. Zbytek těch dat můžete potom najít v aplikaci zdraví. Třeba i když na to navážu s tím spánkem, tak ten spánek už tam je teďka pěkně rozkreslený, protože přibylo to monitorování spánku, ale furt mi tam chybí jako něco navíc, jo? Jestli jsem vlastně spal dobře, jestli bych měl spát víc, jestli bych měl spát míň.
to by mohli klidně to dělat. Myslím si, že to je úplně ta nejmenší věc, co by to jako hodně vylepšilo. Jo, jako je pravda, že když srovnáme jako sportovní základ nebo ten tréninkový základ, třeba i ten lifestyleový jako od Garminu a od Apple, tak tam jako furt je jako velké polo, kde by se mohli posunout. Řekněme, ten lifestyle nemají špatný, protože jako dokážu měřit tepovku, měří třeba i stres, změří ten spánek a myslím, že měření spánku mají dokonce jako velice kvalitně udělané, ačkoliv myslím, že to nejkvalitnější se musí zaplatit, což je jako velká škoda. A potom se podíváme jako na Garmin, dotrhneme aplikaci a uvidíme tam prostě naše body battery, naši připravenost tréninku, jakou máme variabilitu srdečního tepu během noci, jaký máme prostě jako spánek, řekne nám to, jak jsme spali, co všechno jsme posunuli nějakou naši regeneraci a to všechno nám prostě vyjádří číselně a posouvají se tím třeba jako ke značkám, jako je třeba Koros, které potom mají to číselné zhodnocení jako úplně na jiné úrovni, zase to je jako zase jiná kapitola, jinak můžeme Koros a jejich metriky dole v popisku video a článek, kde to všechno popisujeme, protože fakt se to zaslouží nějakou pozornost a mi se to hodně líbí. Apple se v tomto ohledu jako má ještě co učit a jde vidět i na té aplikaci, jak ta kondice, tak ta zdraví, že to prostě jako nejsou aplikace pro sportovce. Když otevřete Garmin, prostě vidíte, hele, tady vidím prostě nahoře můj poslední trénink, vidím moji připravenost tréninku, vidím, jaké mám VO2 max, vidím, jak jsem na tom prostě s ostatníma lidma, z hlediska mé kondice, z hlediska mých temp, toho, jak běhám, jaké mám převýšení a tak dále. A potom otevřu prostě Apple Watchu prostě kondici anebo zdraví a vidím a zase nějaká lifestyleovka. No, co bychom ještě se přesunuli dál z takové rubriky, co mě vlastně štve, tak je to, že Garmin spoustu věcí dokáže nastavit přímo v rámci monitoringu sportovní aktivity. Protože oni tak nějak počítají s tím, že lidi, co to používají, tak prostě spoustu věcí budou editovat přímo v rámci té aktivity. Jako je třeba navigace, jako je ovládání hudby, ještě OK, to tam jde. Ale třeba pokud chci použít ten nový kompas, který tam je, o tom budeme mluvit za chvíličku, tak prostě musím kliknout zase tu korunku, najít ten kompas, podívat se, kliknout potom otevřené aplikace, přesunout se zpátky do toho monitoru. Sportovní aktivity. Chci si nastavit navigaci. Mimochodem, navigace zase úplně věc jako k ničemu pro sportovce. Prostě pokud chcete nechat navigovat v autě, nebo jezdíte, prostě brázdíte ulici na elektrokoloběžce, OK, ta navigace jako je perfektní, ale pokud chcete prostě běhat po stezkách, tak je ta aplikace úplně k ničemu. To další je třeba spojení s externími snímači, když už si o tom mluvím, tak vlastně sparujete Bluetooth, hrudní pás, ale nesparujete žádné jiné senzory, jako jsou strid na vaty, jako jsou různé pody, jako jsou třeba právě ty senzory jako wattmetry, o které prostě sportovci jako mají zájem, ale nemají šanci to spárovat. Naštěstí je tady aplikace, kterou mi doporučil DC Rainmaker, jakože nedoporučil jako face to face, ale že jsem si přečetl jeho článek. No, je prostě aplikace Work Outdoors, která má navigaci. Navigace je podrobná a použitelná i v přírodě a navíc zprostředkovává i spárování s těmi externími snímači. Takže toto se naštěstí dá suplovat právě touto aplikací. Velkou nevýhodou je, že tam není End Plus za mě. Ano. Jo, to prostě tady ještě, ty hodinky. Ještě bych to přežil. Ale vyžadují si to ty hodinky. A teď je tu ten problém, co jsi říkal. Sice to má Bluetooth konektivitu, třeba s nějakými externími snímači, ale teď pozor. Chci jít běhat, chci si vzít sluchátka a chci si vzít hruďák. A to je problém, na který jsem narazil už u sedmiček, u osmiček. Prostě vždycky to bude přijímat to silnější Bluetooth zařízení. Mm-hmm. Pro ty hodinky to je samozřejmě to Apple zařízení, tudíž ty AirPody. A v momentě, kdy potom běžím, tak se mi ten hruďák vypínal, protože jsem měl připojené i sluchátka. A to mi přijde jako problém. Já chci ten mobil nechat doma, já chci jenom ty hodinky. Teď přece za ty hodinky jsem dal raketu peněz a očekávám, že prostě tady tohle bude to nejmenší a naopak je to velký problém. U sportovních hodinek bych očekával buď End Plus, nebo minimálně prostě lepší tu konektivitu. To End Plus bych ještě odpustil, protože to je jako technologie, kterou používá primárně Garmin a myslím, že to dokonce mají i patent, jestli se nepletu, protože to udělali oni, takže chápu, že do End Plus se to nedostane, třeba Koros taky používá jenom Bluetooth, takže to bych ještě odpustil, ale právě ta síla těch zařízení, že preferuje právě jako ty multimediální a ty sportovní jako dává bokem, tak to je pro sportovce jako velká škoda. Testovali jsme i kompas, který byl velmi dobře zpropagovaný od Apple a za mě musím říct, že to je jedna z hodně povedných věcí. Waypointy, kompas, sice tam nemáme žádné topografické mapy, žádnou jako pořádnou. Aspoň to nežere baterku. Přesně, to je zase na druhou stranu pravda, protože Apple Watchky by to asi nevydržely. Ten kompas je velmi dobrý. Ty waypointy si můžete značit podle samozřejmě barviček, to může být pro vás nějaké znamení, ale jsou tam i emotikony, respektive nějaké potom obrázky přímo od Apple, je tam na výběr asi třeba 15 nebo 20, jako je ohniště, start, cíl, stan jsem ještě neříkal, tuším, a mnoho dalších. V případě, že ani jedno vám nevyhovuje, můžete si tu emotikonu nebo vlastně ten waypoint v té svojí barvě ještě doladit nějakou emotikonou podle vás, tak já jsem si tam třeba, když jsem šel do lesa, jsem si tam dal stromeček, potom jsem tam viděl lišku, jak jsem si tam dal lišku. Jo, prostě jako věděl jsem díky toho, jako kde jsem. Vždycky, když ten waypoint označíte, tak vám to tam hodí aktuální
čas, datum, souřadnice, ukáže vám to i na mapě nebo na navigaci, kde aktuálně jste. Je tam i funkce trackback, díky které se potom můžete vrátit. Za mě fungovala velmi dobře. Vlastně ty waypointy jsou velmi dobře udělané, samotný ten kompas si značí svoje takové menší waypointy, když si to potom přiblížíte hodně na detail, tak to jde vidět, že třeba co 300 metrů si to značí nějaký jako úsek, aby to potom velmi dobře monitorovalo tu trasu. A ta cesta zpátky, když jsem to zkoušel, byla přesná, prostě dobře to kopírovalo tu stezku, po které jsem šel, a za mě nemám tomu co vytknout. Sice to není úplně jako vyloženě podrobná mapa, ale za mě je to takové jako, postačí to člověku, není to, jak říkám, není to úplně detailní, ale postačí to velmi dobře, orientačně. Protože pokud třeba, já nevím, jste houbař, velice zábavný houbař, jdete prostě kilometry a kilometry do hlubokého lesa, ideálně večer, tak vám to prostě jako může zachránit život, protože vás to dokáže navigovat zase zpátky k tomu autu. Takže za mě úplně parádní věc. Když se bavíme o těch bezpečnostních věcech, asi se můžeme rovnou přesunout na sirénu, která je tam, která byla taky hodně propagovaná. Upřímně, je silná. Ale neřekl bych, že až tak silné, jako to propagovali. Myslím si, že řekněme, Raymaker udával, že to slyšel 300 metrů daleko. Mně to prostě jako takhle si to nepřijde. Myslím si, že pokud máte prostě okolo sebe prvky, jako je třeba šumějící les, potok, nebo nedej bože jako něco jiného, nebo třeba silný vítr, tak si myslím, že automaticky se to zase jako rušuje prvky, které prostě absolutně prostě jako znemožňují tu hlasitost na těch jako 300 metrů. Přijde mi, že je to jako v řádu jako desítek. Dobře, stovku by to možná čas zvládlo, co si to myslíš ty? Jo, souhlasím, já jsem to testoval, bavili jsme se o tom, prostě za mě to je takových max 100 a to ještě jako trošičku přihmouřím oči, myslím si, že jsem to testoval tak na 70 metrech a bylo to OK, bylo to v lese, ale jak říkáš, byl tam prostě nějaký okolní normální šum, někde na nějaké pustině, otevřeném prostoru by to asi možná těch 300 jako fakt na knap zvládlo, ale reálně bych typoval spíš tak 100, podle toho, co jsme testovali já, tak spíš stovka. Apple Watch Ultra sice jsou takový sportester, ale řekněme, že ten chytrý základ je furt úplně stejný jako u všech Apple Watchů, které mají stejné Watch OS, což je rozhodně super, protože ta chytrost u těch hodinek je obrovská. Já bych vypichl ty nejdůležitější, pokud jste u Apple Watchů teď nový, tak vám řeknu teď, které jsou ty nejlepší, nebo s Filipem vám to řekneme. Telefonování, je tam vlastně je to GPS plus cellular, což znamená, že to telefonuje. Pokud to nemáte tam v tom simku, tak můžete telefonovat, pokud máte v blízkosti telefon, pokud tam tu elektrickou simku nebo elektronickou simku máte, můžete telefonovat i bez přítomnosti telefonu. Parádní věc, protože pokud sportujete, nechcete nosit telefon, stačí vám vlastně teoreticky na vyřízení hovoru pouze ty hodinky. Potom máme vynikající prostě jako notifikace. Zobrazují se vlastně všechny notifikace z telefonu, které máte nastavené, aby se vám zobrazovaly, a zároveň na ně můžete i nějakým způsobem reagovat, ať už je to přenastaveno odpovědí, anebo třeba můžete použít přímo diktování. A co je rozhodně nejlepší, tak široká podpora aplikací. To je jako něco stěžejního, co Apple Watch nebo Apple obecně nabízí, protože ten jejich App Store je opravdu hodně, hodně bohatý. Vlastně spárujete hodinky, automaticky se vás zeptají, jestli chcete nainstalovat veškeré aplikace, které máte i v telefonu, a zároveň jsou dostupné i na Apple Watch. Parádní věc, opravdu ty aplikace i graficky, kdy ví, že Apple si jako nechává záležet na tom, aby ty aplikace byly kvalitní a nepustí tam každou jako kravinu, jako třeba i tři čínští výrobci nebo korejští. Takže asi jako takhle. Takže vždycky všechno funguje na 100%, protože Apple Watch si rozumí jenom s iPhonem, což je pro někoho omezující, a zároveň může i pro někoho omezující, že si to rozumí pouze s iPhony 8 na iOS 16. Takže pokud máte iPhone 7, jako třeba já, tak máte bohužel smůlu. Máte smůlu, ale každopádně, když tu smůlu mít nebudete, vynahradí vám to absolutně všechno. Ta široká podpora funkcí je opravdu peckovní. Já si tam třeba stahuju Shazam a podobně prostě na vyhledávání hudby. To je prostě nejlepší aplikace na světě a mi to v hodinkách je velká pecka. Samozřejmě najdete tam i praktické věci, jako je bezkontaktní placení, nebo třeba hudba, bez které se málo kdo obejde, ať už klasicky v životě nebo při sportu. Bezkontaktní placení prostě funguje velmi dobře. Já myslím, že to nemá cenu nějak moc jako rozpitvávat, ale je to dobře udělané, tak jako je třeba Apple Pay na iPhoneu, tak stejně dobře to funguje i na hodinkách. Co se týče hudby potom, tak bohužel do hodinek ty skladby nenahrajete. Oni sice mají to vnitřní úložiště. Tuším, že Ultra by měly mít dokonce 32 GB, pokud se nepletu. Každopádně to je vedlejší. Podporují spíše streamovací služby, ať to je Spotify, nebo to je potom Apple Music a podobně. Funguje to zase velmi dobře, jako nemůžu si stěžovat. Sáhnete tam svůj playlist, dáte si AirPody do uší nebo jiné sluchátka a jedete si svoje. Co se týče i takových jako zdravotních funkcí, což je třeba měření stresu, EKGčko, měření spánku, to EKGčko musím podotknout, že sám Apple vlastně uvádí, že nedokážou třeba hodinky rozeznat nějaký infarkt nebo něco podobného.
nedokážou, takže si nemyslete, že dokážou, nedokážou. Ale hned vám třeba i vygenerují EKGčko pro doktora, kterému můžete poslat, což je super, je to takové velmi praktické. Měření spánku je teďka novinkou, protože dřív tam to zaznamenávání bylo, ale nebylo vůbec jako nějak detailně rozvedeno. Tam ani nebyla REM fáze. Nebyla vlastně, no. Za mě furt tomu chybí ještě něco, jak jsem říkal, v té aplikaci bych tomu ještě něco dodal, ať člověk z toho má trošku víc, ale už to velmi dobře monitoruje ten spánek. Za ten spánek to sežere plus minus 5 až 10% baterky, řekl bych spíš takových 8, ať jsme někde uprostřed, a velmi, je to velmi dobré, takže prostě za mě nejchytřejší hodinky, co aktuálně jsou. Takový standard prostě u Apple. Tak. Být nejchytřejší. Na Apple Watch Ultra z 8 hlediska se mi nejvíce líbí ta korunka, prostě se dobře ovládá. Líbí se mi, že přibyl action button, ten prostě má funkční výhody, jako třeba zapnutí toho kompasu nebo třeba pozastavení tréninku v kombinaci s tím spodním tlačítkem. Líbí se mi zapuštěné sklíčko, protože nebude docházet takovým škrábám, co jak třeba docházelo u těch zaoblených hran u klasických Apple Watchů. Líbí se mi, že prostě do nich můžu párkrát prasknout kladivem a vím, že to vydrží. To je rozhodně super. Líbí se mi ta prodloužená výdrž baterie, ale zároveň mě nepotěšila a tak moc, což mi už tak nějak vytváří jako můstek k tomu, jestli by mě třeba donutilo přehodit si, protože mám veškerá Apple zařízení, mám MacBook, mám iPad, mám iPhone, ale Apple Watch Ultra bych si prostě nepořídil, protože mám prostě Tactics 7, hodně sportu a ty hodinky mi vydrží 28 dní. Mám tam prostě podrobné tréninkové funkce a nedokážu si představit, že by existoval člověk, který by řekl dobrovolně, hele, přejdu z Fenixu 7X na prostě Apple Watch Ultra. Bohužel si myslím, že tím, že Apple okolo to udělal takový boom, tak to bylo velké očekávání, které si myslím, že neúplně bylo naplněno. Takže myslím si, že Apple Watch Ultra je dobré první polínko do takového velkého outdoorového ohniště. Je to první generace, která může potom ukázat, jako je to prostě vyhlídka do budoucna. Třeba se i může stát, že za 3 roky budeme všichni brát Apple Watch Ultra 4. Nevím prostě. Ale teď současně to se to ještě nestane, protože pořád chci zůstat u Garminu a nikoliv u Apple, ačkoliv mi to lákalo, tak prostě furt nenabízí to, co bych chtěl. Shrnul si to velmi pěkně, já myslím, že asi více slov k tomu není potřeba. Řeknu jenom tak za mě pár podrobností, které mě zaujaly. Líbí se mi ten design, líbí se mi ta velikost. Ta baterka je prostě o něco zvětšená, ale pořád to chce víc a víc. Za mě ty věci, které nám tam neseděly, jako jsou nevychytané třeba, co se týče té baterky, nevychytaná baterka, která by mohla být určitě větší. Třeba to rozložení v té aplikaci, kdy těch dat nedostanete až tolik, je za mě velká škoda. Poměru cena výkon těch hodinek. Já upřímně na ně určitě přejdu z mojich bývalých 7, teď jsem ještě testoval ty 8, takže 8, ale určitě sportovně zatím dává větší smysl třeba ten Garmin. Nebo možná by se našla jiná značka, řekněme Garmin, určitě top. Ale tady tohle má velký potenciál a uvidíme, co si řekneme třeba za 2, za 3 roky. Jinak pokud se vám toto video líbilo, tak budeme rádi, že nás podpoříte jakýmkoliv tlačítkem, které se nachází v okolí té obrazovky, na to rozhodně čučíte, ať už je to like, komentář, odběr, sdílení, popřípadě zvoneček, který vás upozorní na jakékoliv nové video. O nás je to skutečně všechno, mějte se hezky a čau, čau. Čau a správný čas. Jo, to vždycky říká vlastně Matěj. No, tak ještě řeknu to, co říká Matěj. Jo, mějte se hezky, čau, čau, a sportujte a nezapomeňte, ten správný čas je teď. Čau. Čau.